Ahoj, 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 vítejte u dalšího dílu Minecraftu s Minecrafákem. A dneska se vrhnu na to, co jsem už několikrát sliboval, a to je, že se vydáme hledat Stronghold. Nejdřív potřebuju samozřejmě se vybavit. Já už jsem se trošku začal vybavovat. Meč mi doufám vydrží, když je diamantový, mám náhradní luk, šípy, vidíte, že nějaký různý jídla. Tu červenou vlnu si beru z toho důvodu, že si budu vyznačovat cestu, kudy půjdu. A samozřejmě, že chci Eye of Ender a ještě tady šest těch. A já mám naštěstí další ty blazerody 2, 4, 6. Takže si uděláme blaze powdery a všechny si přeměníme na oči. Já nevím, kolik jich budu potřebovat, kolik jich postrácím cestou, že jo. Tady není místo, počkat tam zpátky do nedrový krabice. A udělám si Potion of Speed, aby jsme tam byli rychleji. Hele, já mám jednu, ale to je jedno, protože já stejně budu muset si vyrobit tři. Takže jedna, dva, tři a jdeme to zkusit uvařit. Doufám, že tentokrát to nebude takový fail jako posledně. Takže dáme tři flašky, hodíme tam jednu nedrovardu, udělá se nám obyčejný a do toho pak přidám cukr a pak glowstone. Takže budu potřebovat cukr a budu potřebovat glowstone. Glowstone nemám, budu se ho muset natěžit. Nebo nedá se takhle vyrobit, že jo? Nedá. OK. Takže nezbývá nám nic jiného, než ten glowstone normálně položit a vemu si na to ten krumpáč s tím lepším fortunem. A super, akorát jsem si tady vytěžil, on jak má i ten efficiency, jak je strašně rychlej, tak samozřejmě jsem. Takže máme 4 glowstony, to nechci. Mám tady rozbitou cestu, no bezba. Tak, to je jedno, jdeme tam přidat, takže máme awkward potion, nebo jak se to správně slovuje, dáme tam sugar a měli by se nám vytvořit swiftness potion, pokud se nepletu. A do toho, když hodím glowstone dust, tak se mi z toho udělá ten speed a pak bych do toho ještě mohl přidat redstone dust. Tak, hop, mám teda teď jenom potion of swiftness. Teď přidám glowstone dust. Ale počkej, ten to jenom poje tam ještě pak přidat, protože tohle to už je speed 3 minuty. Tohle to asi jenom zesílí efekt a půjde tam pak přidat ještě redstone do toho. Čekej. Potion of speed 2. Jo, je rychlejší, ale trvá jenom minutu 30. A teď zkusím do toho přidat redstone. Tady určitě někde nějaký mám. Doufám, jo. Čekej, tak zkusím tam přidat redstone, jestli to ještě půjde, jestli se mi zpátky zvýší. Hele, jde to. Můžu to takhle přidávat do nekonečna? Nevím. Uvidíme jinak, takže oči, pochodně, nějaký dřevo, uhlí, tohle si sebou brát samozřejmě nebudu, sekeru si sebou brát taky nebudu, je to úplně zbytečný, to si tady uložím, kdež to budu si sebou brát meč, luky, šípy, lopata a krumpáč mi asi snad budou stačit, to je v pohodě, takže jak dopadá tady nápoj? Máme Potion of Swiftness, speed 8 minut, dá se tam ještě přidat, hele, už to nic nedělá, ok, ani glowstone bys tam, ale dá se tam přidat ještě glowstone, co se stane, protože se mi to nějak nezničí, jo, možná, že pak se udělá speed 2 na delší dobu, nebo se to jenom přeto zpátky překonvertí, no uvidíme, ty ingredience nejsou nějak životně důležitý a drahý, takže to zkusíme, co se z toho stane, teď je tam speed normální na 8 minut a teď je tam speed 2 na minutu 30, jasně, takže se to jenom tak jako konvertuje mezi sebou. Tak to já chci radši ten na 8 minut samozřejmě. Tak, tohle vrátím sem, tohle dám sem a sem a nic víc potřebovat nebudu. Brnění, jakž takž mám. Tak, jdeme si vyzvednout nápoje, ještě nejsou udělaný a už budou brzo. Tak, máme speed na 8 minut, to je úplně super. Tak a první vyhození, kterým směrem myslíte, že bude Stronghold? Já to zkusím třeba zpátky k mému baráku. Ak je to tímhle směrem, OK. Aha, tak první oko je pryč. Nicméně, napijem se. Šup, teď se kouknu. Jo, speed.
Fakt jsem rychlejší. A když poběžím, tak budu úplně ultra rychlej. Jinak tady jsem si postavil takový speciální baráček s hodně dveřmama, protože tak oblbnu vesničany a oni se víc rozmnožujou. Už tam mám i toho v bílém plášti, profesora. Škoda, že když běžím a neskočím dobře, takže se mi to zpomalí. Ještě bych si mohl dát na lištu jídlo, abych se mohl cestou dojídat. Tak vydal jsem se na noc, no to jsem asi neudělal zrovna nejlíp. Tak a teď vám ukážu, jak já si budu značit cestu domů. Vždycky položím červenou vlnu a na ní dám pochodeň. Červenou vlnu, aby to bylo vidět ve dne, a pochodeň, aby to bylo vidět v noci. Vodu asi teď nebudu úplně potřebovat, takže si dám chleba. Budu se dojídat chlebem. Tak a běžíme. Já myslím, že to nebude úplně někde blízko, takže já chvíli poběžím, až pak zase hodím další oko. Nemá cenu s tím plejtovat, už jsme o jedno přišli. Ne, že bych je potřeboval na to, ne, že bych chtěl otevřít portál, to rozhodně nechci. Respektive pokud budu mít oči, tak jako já ho klidně zapnu, ale nechci tam skákat. Ale nechci, aby mi došly ty oči, než tam dojdem. Tak, tady dáme na tenhle ostrůvek další vlnu. Z pochodní, hele, pěkný. Tak, jdeme sem, tak, abych věděl. A dojdeme tamhle do toho pralesa, teda co to kecám, pralesa, do tej, jak se tomu říká, bažiny. Tak pluj rychlejc. Trochu mě na tom lektvaru vadí, že se kolem vás dělají ty bublinky. Je to takový znervozňující, prostě mě to úplně nevyhovuje. Tak, já dojdu tamhle na tu pevninu a zkusíme hodit další oko, co vy na to? Tady teď to je vidět ještě, tak uvidíme. No tak hop, vylez nahoru, tak, byl to tak zhruba takhle, že jo. Tak ještě pořád, nezničce. Ne. Tak jo, já dám tady další tu, abych nemusel pak podle souřadnic chodit, já to mám radši, takhle si to něčím poznačím. Hop, hele, creeper, nemám o tebe zájem, kámo. Máme další creepři, zombie. No a myslím, že s tím speedem, co mám. Takže, teď mi se nechtělo zatáčet nějak. On se asi se generuje terén, podle mě, protože mi to začíná lehoučce lagovat. Kluci, o vás nemám zájem. Tak poběžíme ještě tam a zkusím zase hodit oko, co je na to. Počkej, já bych mohl, tady už teď není totiž vůbec nic vidět, tak já bych se tady zase dal ten, co takhle nějak, aby jsme zhruba udržovali směr. Koukám, že bych se mohl najíst. Tamhle je kostlivec, tak hodíme. Hele. On se to vrací. To jako, že už jsme někde u toho. A tam zkusím zabít ty creepry. Vedle. Hejbej se. Zásah. Zásah a potopena. Ještě ten druhý creeper. Zásah. A teď se hejbe. Zásah. Něco slyším. Aha, zombíka. Prosím tě, co to na mě zkoušíš? Můžeš mi to jako lehce vysvětlit? Víš, že nemá žádnou šanci. Vedle. Zásah. Tak, zkusím hodit znovu oko. Teď jsem hodil dvě jako blbec. Doufám, že o obě přijdu. Ne, obě spadnou. Okay, takže já se musím tak vracet a... Pojď, pavouku, kde seš?
Prosím tě. Jo, teď ke mně přijde nějaký creeper od bok nemě, jo, to víš, že jo. Celý žavej, nekoukej na mě. Jo, to byl chytrý krok, pavouku. Tak OK, takže já se teda ještě kousek vrátím. Fakt jsem zmatený, protože... Zůstaň. Ne, jo, dobrý. Pojď, prosím tě, já tě sundám mečem. No, odbuchni to, víš, že jo. Ale kostlivci. Can't touch this. Tu, du, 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 tu, du, tu, du, can't touch this. Hajá. Takže co, já se mám ještě kus vracet? Jsem zmaten. Tak já se vracím. Hele, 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 hele. Aha. My jsme tady. Oh yeah. Boom, zmínčil jsi mi oko. Blbe. Takže jsme tady. Tak nezbývá nic jiného, než to tady lehce osvětlit. Abyste z toho něco měli, z toho zážitku. Támhle dojdu. Počkej, já si vyznačím. Ještě si vyznačím cestu. Já jsem ten pokládal támhle někde, že jo? Ale... No tak, nechte mě na pokoji, vy potvory. Kde mám ten další bod? Myslím, že tam, jo, tamhle, tamhle, tamhle. Ach jo. Se nedáte pokoj. Tak počkej, já tady dám tu a tamhle to musím dojít zničit, aby mě to nemátlo, abych se pak nechtěl vracet. Je, mě napadlo, že já jsem si mohl vzít ty žebříky, že bych si dolů udělal cestu s žebříkem. To mě mohlo napadnout dřív, no. To oběhnu tudy, ať se nemusím tam s tou zombí prát. Stejně po mně půjde ten kostlivec, co? Jo, to bylo naprosto jasný, ale mimo útočím. To víš, že jo. Celý žavej s tou bojovat. Tak jo, takže tadyhle někde mezi nimi to je. A... Ach jo! Kdyby nevěděli, že nemají žádnou šanci, ty. A... Zase někdo jde. Tamhle. Nechte mě na pokoji. Já mám dřevo ve skutečnosti, takže že bych si... Tady nahodil crafting table a ty žebříky si vyrobil, já mám docela dost u sebe. Čekej, nebudu plácat všechny. Ale uděláme si ty. Takhle. 24, to by mohlo stačit, ne? Ještě uděláme další. Tak řekněme, že 39 žebříků nám zatím bude stačit a jdeme na to. Bych neměl kopat přímo pod sebe, co? Tak, na jedné straně budu dávat pochodně a na druhé straně pak budu dávat žebřík, až budu chtít jít na zpátek. Tak. Doufám, že na mě ne... Hele! Jo, ono vlastně to oko asi nadetikovalo rovnou ten, co? Rovnou, kde je portál, podle těch zvuků, co slyším podle mnou, to jsou ty Silverfishové. Já zkusím najít takhle hranici nějaký místnosti, nech nepadej na mě, aby jsme se vykopali někde jinde, než přímo nad portálem, což se mi zrovna moc nechce, protože tam je láva, asi by to nebylo úplně příjemný. Ach jo, zrovna tady musí být prostě kapsa se štěrkem, tyjo. Já vás slyším, potvory, já vás slyším, ale nechce se mi. Ale tadyhle už je normální ta... Super. Takže já tady dám ještě světlo. A zkusím sem naházet nějaký ty žebříky, ať... se pak dostanu pohodlně zpátky nahoru, tak... Ale tady jsem mi dal blbě.
Zastav se. Jak to, že když držím shift, to jo, dobrý. Ne, že bych nějak chtěl šetřit žebříkama, ale připravil mi to úplně zbytečný. Tamhle jsem udal taky blbě. Přijde mi to prostě zbytečný. Jemu plejtovat. Tak. Jdeme se... Co to bylo za zvuk? Jdeme se vykopat tady. Tak, uděláme si. Hele. Jo. Jo, portálová místnost, pod náma je láva. To by nevadí, když vlezeš do lávy, silverfishko. Mně zase nevadí, když do tebe seknu mečem, víš o tom? Tu lávu si asi lehce zadělám tady. Dej mi sem nějaký normální kosky, než tohleto, to je mi na nic. Tak, a dáme tam teda ty. Šup, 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 holky vás tady je, teda. Doufám, že ten jejich spawner jde... Ježišmarja. Ten jejich spawner jde deaktivovat světlem. Ale myslím si, že jo. Nechci ho ničit, protože to je vlastně, že jo, jediný spawner silverfishů na celý mapě. Protože jinde než ve Strongholdu se najít nedá. Tak já to tady zkusím nějak osvětlit takhle v okolí. Je, oni to tady zničejí tím, jak se zavrtávají do kamene. Nech mě. Já nevím, no, jestli to takhle stačí. Tam se spawnujou ještě normálně, tak oni asi nejdou vypnout světlem. No, nevím. OK, no, tak budeme dělat, že... No jo, je tady zase. Tak já nevím, no, jak si s nima poradit. Jinak, kolik mi zbylo očí? 11. Tak to já teda doplním. Dvě tady jsou. Tak, mi to bude stačit, koukám. Hele, a portál je vytvořený. Já tam rozhodně nejdu kvůli tomu, že vlastně jiná cesta, než skočit z toho světa a zabít se, vlastně neexistuje. Teda aspoň do doby, než... Aspoň do doby, než je, vás tady je, holky. Aspoň do doby, než zabijete draka, pak teda se vám tam udělá portál, ale já ho rozhodně teď bych ještě nezabil, takže bych přišel o veškerou výbavu. A to se mi opravdu nechce. Hele, šup, zmiz, nepotřebuju tě už. Jako silverfish je s váma zábava, ale já se asi budu muset vydat lehce. Proč se spawnujou, tyjo? Musím se kouknout, jak jde ten spawner vypnout. Já někam tady zalezu, takhle kousek dál, aby mě ty silverfishy, hele, tamhle je truhla, aby mě neotravovali a potřebuju si vyrobit další pochodně. Někde nějaký zombík se dobývá do dveří, to úplně slyším. OK, našli jsme truhly, tady jsou schody dolů. Takže, brnění a chleba, to je OK. Truhlu zničím. Tak, co máme tady? Zlato, boty, chleba, OK. A mám to i docela blízko, co? Od té vesnice. Já ty rány slyším tady někde za rohem. Ještě, tadyhle. Hele. Počkej, já mám v ruce meč. Tak nemůžu ani ten pavouk, ani to zombie projít z nějakého důvodu. Tomu se doufám, že to bude osvětlení stačit. Hele, tamhle zombie.
Tak jo, doufám, že jsi spokojený, zombíku. Slim, co tady dělá? Slim, teda slime. Tak počkej, já musím začít vyhazovat nějaký věci, abych mohl nabrat ty, který se mi víc hodí. Kdybych snět jabko... Nemůžu, já nemám hlad ještě. Zahodím prázdnou flašku a místo toho si vezmu slime. Ten se mi asi hodí víc, i když prázdná flaška je taky dobrá, tyjo. Tak co zahodím? Cobblestone. Budu muset skočit pak zpátky do toho, do vesnice. Pavouk. Vyložit věci a vydat se sem ještě jednou. Já teď pokusím se už nic nebrat. A jenom to tady prostě osvětlovat. Tady zdá se, že už to vede do normální jeskyně. Tadyhle nějaký rozcestník. Další. Co to je za útvar? My jsme asi pod knihovnou. Bych to tak odhadoval. A kostek je tady super hodně. Asi jo. Že jo. Hele, truhla. Ne, to je jenom prostě podlaha taková divná. Železo, chleba. Chleba si vezmu, na železo nemá místo, ale mohl bych tady odložit třeba tohle a tohle. A vzít si železo. Tohle taky nepotřebuju sebou tahat. A to tady nechám klidně. Tady slezeme dolů, ale tady dokonce žebřík. Aha, už tam nemusel dělat ty kosky. A jdeme dál osvětlovat. Hlavně osvětlovat, to je náš největší úkol, aby jsme pak už tady měli relativně bezpečno a mohli jsem se tady pohybovat bez větších obav. Tam to taky vede do nějaký jeskyně. Slyším kostlivce a zombíka. OK. Jo, to se těším, až to natěžím. Hlavně ty mosbriky, ty se mi fakt líbějí. Chci je použít. Hele! Zdar, chlapče! Jak on si ke mně najde cestu, ne? No jo, nová inteligence se pozná. Hele, železo. OK. Myslel jsem si, že ten Stronghold byl takový akčnější. Hlavně jsem si říkal, jak bude daleko, že to bude trvat strašně dlouho, než tam dojdem. A prostě tak jsem si to jako plánoval. Nakonec jsme to měli za rohem. Ještě někdo tam je. Tak jo. A má je to osvětlený, koukám. Já se snažím co nejvíc osvětlit. Hele, pojď chlapče, pojď, neboj, to nebude moc bolet. No, budeš mi rychle za sebou. Ale s ním jabko. Tak si udělám místo. Tady jsem tě viděl. Ty jsi za rohem, jo. A. Sere. To jsem nechtěl říct. Ale co to je? Wow, jsou tajné dveře. Počkej, ale ty mozbriky tady nechci nechávat, takže zahodím stringy, kterých mám neomezeně. To jsou dveře ven z toho. Jo, tady ještě zase jako tak jako napůl spojený. Tady ta pochodeň je rozbitá, nebo aspoň byla, když jsem ji před chvilkou viděl. Tady odteď by na mě mohly skákat klidně potvory, co? Wow. Je, negr. Dobře. Tady se zase vydávat nebudu. Čekej, já se musím vrátit kudy? Tudy, co? Tak jo, hop. Tak jo, jdeme... Hele, tadyhle se dají někam dolů. Aha, to je rozsáhlá místnost, OK. Tady taky chybí světlo.
tady. Všude už jsem byl. Se potřebuji dostat do nějaký další části. Jako jsem trošku ztracený, to jako to si budem nalhávat. Hele. Odkud to slyším? Možná tady. Pojď. Sebe je lepší tě rozsekat mečem, než dveřma, co? Vidíte, tady ta pochodyně rozbitá. Tak. Slyším další zombíky někde. Možná tam nahoře. Není žádný světlo. Jo, tady nic není, OK. Skočíme tady dolů. Takže taky, ale... No, není to úplně osvětlený, není. Tak se na to vrhneme, ale tam je taky... levitující pochodení ve vzduchu. Temná stěna ze štěrku, co pak skrývá. Nic moc. Creeper. Ne. Další, rozsekám tě prostě rychleji, než vybouchneš a je to. To je nějaká normální jeskyně, úplně nepotřebuju. Tady jsem asi byl, podle frekvence umístění. Ale tadyhle, to je takový... Jo, slyším tě, ale nevím, kde seš. Tady asi ne. Zase se to napojuje do nějaký... Tak, já potřebuju udělat si další tyhle luk a sypat z nějakého kostlivce. Jo, já nemám ale vůbec místo. Slyším, jak někdo jde. Kostlivec. Pojď. Takže teď ty pochodně. Tak a je tam zase skoro stak a jdeme někam dál. Dveře budu prostě vykopávat. Se s nima nemusím pořád dokola otvírat a zavírat. Slyším někde, jak bouchá zombík, no ale nevím, kde to je. A mám dojem, že se tady motám pořád dokola. Chtělo by to se dostat někam, kde jsem buď to nebyl. A nebo možná, že zpátky k portálu, abych se dostal pryč odtaď a pak už se sem vrátím jenom tady těžit a vlastně nic jiného, jenom těžit, no. Hele, nemůžu to, jsem ztracený. Aspoň teda, když se mi zdají nějaký místa tmavý, tak je ještě tady, ale možná, že tady bych mohl chodit tu. Ale jako celkově bych řekl, že jsem se... Hele, tady jsou zombie. A tady je to docela osvětlený, kde se tady vzali? Slyším je někde? Jakože... Hele. Čau. Zdar. Hele, tady je dungeon. Zombiácký. A dobrý. Takhle hezky u Strongholdu. No. A jo, ty si najdeš cestu, jsi šikovnej kluk, viď? Doufám, že se ti to vyplatilo, teda. Takže se mrkneme, co je ještě v dungeonu. Ale já jsem tady byl kousek od toho, jo. Tak, potřebuji se najíst. Takže co si dáme? Chleby si dáme. Nechci ty dveře dát sebou. Dáme si chleba. Ham. Jdeme, počkej, toho dungeonu. Já bych nechtěl rozbít zbytečně ty moss cobblestony. Stačí to osvětlení? Ale asi jo, co? Tak okay, co tady máme? No, spousta užitečných věcí, tohle na tohle má místo a zbytek tady asi zatím nechám, protože na to místo nemám. OK, to je dobrý vědět.
Zombiácký dungeon hned u Strongholdu. S tím dokážu žít. Ještě tady slyším někde zombíky. Ale obávám se, že nedokážu najít. Jo, dveře jsem nabral, je úplně jasný. Tady jsem zase v tom tom, tak... Vážení diváci, myslím, že jsem se velice solidně ztratil a taky si myslím, že tenhle Stronghold má ještě jedno patro. Železo. No. Protože jsem tam někde u toho portálu, že byly ty schody dolů a já jsem je úplně vyignoroval. Co je? Rozkopej se. Au, jo, tam byla Silverfish. To znamená, že už jsem někde blízko portálu. Asi. Snad. Tak to zkusíme najít, ne? Když tady byla fiška. Nesekej se. Je někde pod náma? Asi jo, co? Tady je mezi podlaha. Nebo proč tady je ten prostor? Ne? Divný, ne? Takový jako... Slyším pavouka. Vylez? Zajímavý, hrozně zajímavý, a tak já nevím, no. Hele, já se s váma asi rozloučím, protože tamhle je ten pavouk a protože já prostě jsem ztracený, proč si to nepřiznat. To všichni vidíme. A musím se prostě pokusit najít cestu zpátky někam. Ta Silverfish mě tady prostě překvapila a pořád nechápu, kde se tady vzala a myslím si, že jsem asi někde blízko portálu, ačkoliv to nemůžu najít. Tak jo, tak já asi pro dnešek se s váma loučím, jdu hledat cestu nazpátek, což bude asi trochu nuda, protože už se zdá, že většina Strongholdu je osvětlená. A až budu zpátky, tak já se... Hele, tadyhle ještě není světlo. Tak OK, ještě teda chvilku. Ale to bude nějaký malý úsek, tady to nikam dál nevede. Tady to sice někam vede, ale to už je... Hele, počkej. Slyším rány. Hele, zombík. Nebo možná, já nevím, kolik už mám nahráno, jestli... Tady všechno vypadá stejně. Tady jsem byl, tady je to rozkopaný. Já myslím, že jsem beznadějně ztracený. A... Že mojí jedinou šancí je... se možná vykopat prostě rovně nahoru. Jo, tady jsem teď, tu jsem se teď prokopal, to si pamatuju. Tadyhle je to málo osvětlený. Tady se, já se tady pořád motám kolem týhletý tý, to je, tady jak je ta krabice nahoře. Tady se pořád kolem toho motám a já si myslím, že bych prostě se měl dostat někam jinam. OK, takže já jdu najít cestu a pak se ozvu. Já jsem zpátky a našel jsem, no nenašel jsem teda, našel jsem tady místo, kde mám vchod, ale vykopal jsem se normálně prostě nahoru, tamhle kousek za těma stromama. A já se teda vracím zpátky do vesnice. Pro dnešek se teda spolu rozloučíme už. Koukal jsem, že už toho mám nahraného docela dost.
teď doufám, že se mi podaří objevit, jo, tam asi vidím nějakou červenou, a to je jenom houba. No, každopádně v příštím díle nás čeká co? Čeká nás dál stavba a já jsem, kde mám, tamhle. Tak počkej, já si tady ještě dám jednou pomocnou tu mezi touhle a touhle a tamhletou, dáme někam sem. Dál pokračování ve stavbě, já se ještě uvědomuji, že možná, že, počkej, já si dám speed a ještě tam teda doběhnu a ukážu vám, jsem totiž vlastně neukázal vůbec to, co mám hotovýho, co jsem teď mimo záznam stavěl. Jinak pokud chcete vidět, jak občas něco dělám mimo záznam, tak se koukněte na můj livestream kanál na Twitch TV, odkaz máte vždycky v popisku videa. Je tam, když tam přijdete, tak vlastně je tam nahoře, že jo, ten player, kde většinou tam nic neběží, protože nevysílám, ale pod tím jsou takový ty informace a když překliknete na záložku videos, tak tam jsou záznamy videí, který jsem dřív natáčel a už tam teď je tam několik záznamů vlastně mýho hraní mimo záznam. Prostě to, jak stavím, nebo těžím, nebo něco. Já většinou to nepíšu na tam pokračování, já to oběhnu. Většinou to nepíšu ani na Facebook. To je z toho důvodu, že já vlastně takhle jenom, když hraju mimo záznam, tak tam nechci moc lidí, bohužel je mi to líto, ale ukázalo se, že ne, že prostě aspoň někteří z vás nejsou schopní na live streamu být bez toho, aniž byste spamovali chat a nedokážete si uvědomit, že když je tam třeba už jenom 1000 lidí a i když je zaplay ten slow mod, že každý může napsat jenom jednou za minutu, takže prostě to znamená, že každou minutu, když každý napíše, tak se tam objeví prostě několik set zpráv a to prostě to se nedá stíhat, takže mě to z toho důvodu jako moc neba. Když je tam hodně lidí, že prostě se nedá sledovat chat, takže já většinou vysílám, že to buď to nikomu neřeknu, nebo to třeba napíšu jenom na Twitter 10 minut dopředu, aby tam nepřišlo moc lidí. Zjistil jsem, že když přijde tak 50 lidí, tak je to jako v pohodě, ale že jako pak už je to fakt nezvládatelný. Já vím, že je to, že spoustě z vás, kdo tam opravdu na tom livestreamu jste tak, že jenom jakoby sledujete, že to je líto, ale bohužel prostě jsou lidi, kteří vám to zničejí tím, že prostě spamujou. No, je mi to líto, ale je to tak, nicméně můžete se kouknout na ty záznamy, i tam prostě odpovídám třeba na otázky lidí, který jsou tam a ptají se, takže se můžete dozvědět i nějaké věci, které by vás třeba zajímaly. Jinak já jsem tady vlastně pokročil tak, že jsem začal dělat to druhý patro, jak vidíte. Tadyhle mám vlastně komplet už hotovou střechu z tmavého dřeva, podlahu ze světlého dřeva. Ten vnitřek je teda úplně nevybavený ještě, nemám ani v okna udělaný nic, ale jako už je to tak jako slušně rozestavěný, taková hrubá stavba. A druhý patro teda vypadá takhle. Tady ještě nic není, na to se vrhnu, udělám to druhý patro, pak už bude střecha. A tady to je vlastně jako pomocný ten, z kterého jsem tady stavil ty oblouky. A nahoře teda je to udělaný takhle zatím, ačkoliv tohle to vlastně nebude vidět, protože ta střecha bude už jakoby tady od toho okraje, takhle bude normální střecha. Tu se právě chystám postavit z těch nether bricků, aby byla jako tmavě červená, si myslím, že to bude docela hezký. Tak uvidím, jak to dopadne, ještě neříkám, že jakoby je to úplně finální podoba, až to nějak začnu dokončovat, tak uvidím, jestli se mi ta podoba bude líbit, anebo jestli ještě na tom budu dělat nějaké úpravy. Jinak na vesnici, co se změnilo, změnilo se to, že já jsem tady zase zarovnával, už snad jako mám většinu prostě tak zarovnanou, jak se mi líbí, a postavil jsem tohle, což je, hele, vidíte, tohle je myslím prýst, pokud se nepletu v těch fialových, ale možná se pletu, ale mám i tady toho v bílém plášti, zlej vědec. Tak jsem postavil tohleto, což je takový právě jako chyták na vesničany, oni si myslejí, že prostě je to hromada baráku, protože to má 6 dveří, takže díky tomu se mi rozmnožujou. A já teď nevím, kolik jich je, ale myslím si, že se brzo začneme blížit tomu
počtu 15, tohle je baráček, který jsem tady přistavil, takový obyčejný malinký jenom. A tak doufám, že už se teda blížíme té 15, aby se nám spawnul ten golem. Já ho samozřejmě nebudu stavět, pořád tam lidi píšou postav golema, to nemá cenu, protože ten golem by chodil se mnou a chránil mě a já chci, aby se spawnul golem ve vesnici, který bude tady žít s vesničanama. To je můj cíl. Takže tohle já vím, že to je hnusný, ale zatím to posloužilo svému účelu, možná, že postavím ještě jeden a nebudu tohle přidám další dveře, aby se mi tady vesničení ještě víc rozmnožili a pak budu přistavovat v obyčejný baráky a tam ten pak nakonec bourám samozřejmě, to mám jenom teď prostě, aby se mi rychle tady spawnovali nebo rodili další vesničení. Tady je to vymyšlený, tady ta hradba takhle okopíruje tenhle ten podstavec té dráhy, půjde takhle sem a pak takhle rovně, prostě tuhle tu linii bude sledovat až k tomu nevím, hradu, zámku, nebo jak bych to pojmenoval, a takže to mě čeká teď vlastně mimo záznam stavění. No a jinak uvidíme v dalším díle, co bude. Je to hodně, mám tady hodně co stavět, mám objevený stronghold, takže do něj můžu jít a těžit a tak dále, takže určitě se nemusíme bát, že bychom neměli co dělat. Tak jo, já už se s vámi opravdu loučím, tenhle díl zase bude trochu delší a díky, že jste si našli čas na to, abyste se na tohle video koukli. Samozřejmě jsem rád za všechny palce a za všechny super komentáře, který mi dáváte. Hele, Enderman, koukám se na tebe. Pojď, frajere, pojď. A prostě za to vám všechno děkuju. No a uvidíme se dalších videí, mějte se hezky a já jdu zabít Endermana, pokud se mi to povede. No pojď. Skoč do vody, no. Kde seš? Ty mi kradeš trávu, já to tady zarovnávám a ty prostě mi to takhle vykradeš, jo. Hele, dvě perly, za co je vyměníme, za dveře. Ten pavouk, jak do mě tady strká, nestrkej do mě pavouku. A perly jsou dobrý na co? Teď jsou perly dobrý na to, že se s ním můžu teleportovat, hele, takhle třeba až tamhle. Ale pasem tady, trochu to bolí, ale to už je hold, úděl dobrodruha. Tak jo, mějte se, ahoj!